Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 5. května a od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Dnes to bude asi trochu stručnější, protože těch událostí za včerejšek já osobně zase až tak moc nemám a ta včerejší sánce, řekl bych, byla jedna z těch klidnějších, zejména v porovnání s tím, co se dělo na trzích těch posledních týdnech. Takže pojďme se podívat na to zásadní. Včera nám akciové indexy rostly ve státech o nějakou desetinku procenta, Dow Jones až o nějakých 1,2% v případě technologického Nasdaqu. Trošku jsme tedy korigovali tu korekci z toho minulého týdne, když stále na trzích, řekl bych, převládá určité napětí, a to zejména kvůli tomu, že začínají být znovu vyhrocené vztahy mezi Amerikou a Čínou. Například minister zahraničí Mike Pompeo včera uvedl, že jsou stále četnější důkazy o tom, že ten virus vzešel z Wuhanské laboratoře a Billy Doom se chystá na toto téma zveřejnit nějaký detailní report. Mimochodem, tomu tématu, o tom, že je ten virus uměle vytvořený a tak dále, já doporučuju tady tenhle ten skvělý rozhovor se Soňou Pekovou, která má podobný názor. Jo? Velmi zajímavé na Radiožurnálu. Jo, když si dáte tohle, tak to najdete. Fakt strašně zajímavý rozhovor, takže když budete mít chvilku čas, mrkněte. Takže to samozřejmě je věc, která ten trh trošku drží pod tlakem. Jinak čínské vztahy jsou, nebo začínají být znovu problematické. Včera třeba americký ministr financí pro změnu uvedl, že pokud Čína nezačne s nákupy těch zemědělských komodit, tak jak se domluvili vlastně se Spojenými státy minulý rok, tak ta první fáze obchodní dohody, která byla právě přijata, padá. Co by v podstatě znamenalo, že by Amerika zavedla znova nějaká cla, která zrušila kvůli tomu závazku Číny nakupovat zemědělské produkty. Takže tohle je taky trošičku problém. Samozřejmě nikdo nechce, aby, respektive trhy určitě nechtějí, aby se ta situace mezi Amerikou a Čínou začala znovu vyhrocovat, protože přece jenom ty teďka mají svých problémů dost a pokud by to přišla nějaká další eskalace, to napětí, obchodní válka, co už známe od toho roku 2018-2019, kdy to bylo docela velké téma, tak by to tomu sentimentu nepomáhalo. Na druhou stranu je prostě fakt, že se blíží volby v Americe a je to velmi oblíbené téma Trumpovo. Čína, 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 za všechno může Čína, takže a tím nenarážím pouze na ten virus, ale obecně prostě na jakýkoliv problém ekonomických Spojených států. Takže je to asi něco, co Trump bude chtít hodně řešit a samozřejmě to riziko toho zvýšování napětí tam určitě je. Jinak pokud je o koronavirus jako takový, včera se zas prostě řešilo to postupné otevírání ekonomik. V Německu jsou otevřeny lázně nebo muzea, v Itálii se pomalu otevírají restaurace, alespoň pro takeaway, v Rakousku kadeřnictví, v dalších zemích i další prostě malé služby. Podobné zprávy postupně přicházely z řady těch evropských zemí. A investoři se nyní snaží přijít na to, jaký bude ten nový normál v Evropě a ve Spojených státech a jak dlouho se budou vracet zákazníci, potenciální zákazníci, kteří mají samozřejmě v řadě případů prostě strach a řada z nich raději dále nikam nechodí. Takže jak bude ta ekonomika reagovat na to postupné otevírání, a kdy, i když třeba ty služby se otevřou, tak vlastně ty tržby můžou být dále výrazně nižší a uvědomíme si, že třeba řada restaurací operuje na nějakém 10-5% maržinu a prostě tam, když nepřijde 20% lidí, tak ty restaurace pořád mají velký problém. Takže stále samozřejmě to riziko krachu těch menších třeba podnikatelů, menších firm je stále velmi reálné i v případě, kdy ta ekonomika zcela otevře a bude zajímavé sledovat, jakým způsobem se s tím ta ekonomika vypořádá. Takže tohle je určitě je jedna z věcí, která prostě bude pro ty finanční trhy dál klíčová. Plus k tomu všemu samozřejmě bude nesmírně důležité sledovat to, jakým způsobem se bude vyvíjet případná ta druhá vlna koronaviru, jestli nějaká přijde, pokud ano, jak bude velká. Tohle jsou samozřejmě všechno věci, které
ten sentiment na finančních trzích budou ovlivňovat. On ten sentiment jinak zdá se být stále nervózní, když ta nervozita postupně možná trochu klesá. Když se podíváme na spotovou volatilitu, tak ta se vlastně v tom dubnu dostala až na nějakých 31 bodů, jsme zase trochu výš. Každopádně nějaké to pozvolné zmírňování toho napětí tam patrné je, což samozřejmě koreluje s tím postupným růstem akciových indexů. A kam bude zajímavé sledovat, jestli to prostě bude pokračovat, jestli se nám vrátí nějaké ty výprodeje na akcích, nebo opravdu ty indexy, tak jak začínají signalizovat to V-shaped recovery, prostě to zotavení ekonomiky ve tvaru V, tak jestli opravdu to bude něco, co bude velké téma, nebo nikoliv. Na to prostě teď nikdo nezná odpověď a a to je potřeba prostě ještě mnohem víc času. Jinak z makra včera americké továrny objednávky byly zveřejněny, klesly v květnu nějaký 10%, čekalo se, že klesnou nějaký 9%, takže se až tak velké překvapení to nebylo. Španělské automobilové prodeje pro zajímavost se propadly v dubnu o 96,5%, a ještě více se propadly indické importy zlata, které klesly o 99,5%. Samozřejmě všechno to souvisí s tím narušením toho supply chain prostě a vůbec s tím zákazem vycházení a tak dále. Takže to nejsou čísla, která by měla být takhle nízká dlouhodobě, ale je to takový totální kolaps prostě, nebo indikátor toho totálního kolapsu, kterým si vlastně procházela ta ekonomická aktivita v minulém měsíci. Co mě ještě zaujalo, tak Texaská železniční komise, což je ta komise, v jejíž kompetenci je možnost nařídit omezení ropné produkce v Texasu. Pravděpodobně údajně žádné takové rozhodnutí nevydá. Produkce ale mezi tím i tak v Americe postupně klesá. Včera přicházely další zprávy o tom od dalších společností těžařů, kteří prostě omezují tu svoji produkci nějakých 10, 15, 20%. Jinak co se pomocí těžařům týká, tak ministr financí Mnuchin včera uvedl, že zatím teda žádnou nechystá. Takže těžaři jsou na to, zdá se, sami a budou se s tím muset nějak vypořádat. Cena ropy mezi tím včera rostla už pátým dnem v řadě, když se podíváme u nás v platformě na to VTIčko červencové, tak tam jsme na $24 a v případě Brentu 28, takže včera docela pěkný růst. Co se týče toho červnového VTIčka, tak docela pěkný. $21, ten spread mezi červnem a červencem se tak docela pěkně zmenšuje. Vlastně asi klesá z obou stran, bych řekl. Když no, hlavně teda z toho černového samozřejmě. Vidíme teď černový kontrakt 21,70, tady jsme na 24, teda. A když si vzpomínáte ten rollover, poslední byl, mám pocit, $7, jestli se nepletu. Takže teď jsme na nějakých $3. Samozřejmě to rollování by mělo probíhat až někdy v půlce, nebo 20. května. A říkám, rolování se nás netýká minimálně z toho červnového na ten červencový, ale uvidíme, jestli budeme rolovat z toho červencového na ten srpnový, to zatím ještě ani já nevím. Takže každopádně tady sledujeme určitou normalizaci rozhodně na tom trhu, když se podíváme třeba měsíc zpátky, tak ta situace vypadala následovně, tohle je před měsícem. Takže tolik asi těm věcem, o kterých jsem chtěl mluvit za včerejšek. Když se mrkneme na tu aktuální situaci, tak futures v Americe nám docela pěkně rostou, nějakých 70% S&P 500. Zatím to vypadá, že rostou také futures v Evropě. Včera, respektive dnes ráno, nějakých 1,3, 1,5, 1,4%, takže to nám nějak signalizuje, že ten sentiment dnes ráno zatím zůstává relativně optimistický. Pokud jde o makro, které nás během dnešní seance čeká, tak teď ráno by tam měla být se napletu zasedání Australské centrální banky. Já bych měl rozhodnout asi za minutu o úrokových sazbách. Tam se žádné překvapení nečeká, uvidíme, jestli třeba ten Austral něco neudělá. No a z toho důležitějšího makra v Evropě, v Americe, co tam máme? Máme tam něco, máme tady obchodní bilanci z Ameriky, to asi nebude úplně klíčové.
Jesemko pro sektor služeb bude zveřejněn v Americe a to je víceméně všechno, takže dnes to makro nebude nějak bůh ví jak důležité. No a pokud se podíváme na korporát americký, tak co tady bude dnes? Je 5. květen, máme tady něco zajímavějšího z toho S&Pčka, je tady DuPont, Aliaška Airlines. A to Dominos? Ne, Dominion to neznám. Oxy bude reportovat, to může být docela zajímavé. Oxy Petroleum, těžař ropy americký, který to nemá úplně jednoduché aktuálně. Disney bude zveřejňovat v aftermarketu, to může být velmi zajímavé s ohledem na Disney Plus. Jsem docela zvědavý. A to je asi všechno z těch věcí, co tady vidím. EA Sport ještě tady vidím. Respektive Electronic Arts. Takže tady jsou nějaké zajímavé výsledky. Určitě Disney dnes pro mě osobně nejzajímavější společnost v tom korporátním kalendáři. Tak. Je to všechno, co jsem chtěl. Asi. No, ještě se vlastně pojďme podívat jenom v rychlosti na ten Forex a ty jednotlivé trhy. Včera nám trošku začal korigovat dolar na euro dolaru. Víme, že euro se trošku dostal pod prodejní tlak, aktuálně nějaký 0,8, 0,9 dolarů za euro. Dolar silnější během včerejška i vůči britské měně, když ten růst nebyl nějak dramatický. Japonec tam je absolutně mrtvo. Kanaďan po včerejšku mírně zpevnil vůči americkému dolaru a lehce se dařilo i Australanu a novozélandskému dolaru vůči americkému dolaru. Zlato stabilní, žádné velké změny, stříbro taky v bočním trendu a na ropu už jsme se dívali. Takže ta situace na těch jednotlivých měnách, řekl bych, stále relativně stabilní, bez nějakých větších výkyvů. Tak, tolik asi všechno k té včerejší a dnešní sánci. No a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste zanechali pod mým včerejším ranním komentářem. Zdravím vás, děkuji za ranní komentáře a rozhovory o trzích. Jaký je váš názor na cenu stříbra a cukru? Tak cukru vůbec jako na to žádný názor nemám. Prostě zemědělská komodita, která je hodně závislá na tom nabídkovém faktoru, kde prší, neprší, jaká je sklizeň, to já osobně moc nesleduju. Co se týče stříbra, tak já osobně řekl bych, jsem asi lehce bullish, stejně tak jako na zlatě. To stříbro přece jenom bude trošku víc závislé na tom znovu oživení případném té průmyslové poptávky, což se může zdát, že je trošku problém. Tam je to prostě drahý kov, který je trošičku i průmyslový kov, takže to stříbra si nejsem až tak jistý třeba, i když samozřejmě já si nejsem ani jistý u zlata, ale pokud bych si musel vybrat, tak bych spíš byl bullish na zlatě než na stříbře z toho titulu, že je to prostě určitě čistě drahý kov, taky trošku průmyslový, ale mnohem víc jako drahý kov než stříbro. A já osobně očekávám, že po tom, co se tohle všechno trošku uklidní na trzích, takže by to postupné oslabování dolaru případně nebo obecně znehodnocování těch fiat měn v kombinaci s tím velmi dlouhým obdobím, kdy zlato v podstatě se drželo v nějakém bočním trendu, tak mělo těm drahýkům spíš pomáhat. Dobrý den, chtěl bych se zeptat na váš názor na firmu Xerox, jestli bych se nepodíval na Bloomberg a vyjádřil nějaký prvotní názor na to, či je to podle vás aktuální ceně zajímavá příležitost. Nevím, na kolko a či vůbec jste se možnost někdy zabýval. No, já už jsem měl tady na ten Xerox dotazu více. Teďka dole ještě tady v těch komentářích je tady ještě jeden dotaz na Xerox, takže jsem na to včera jen tak jako mrknul. Jako je to zajímavá prostě společnost. Jo. Určitě, co se té valuace týče. Já prostě úplně nevidím do toho biznesu ještě a úplně nevidím do toho managementu, to jsem nějak nestudoval. Každopádně, jenom když se podíváme čistě na tu valuaci, tak po tom, co se ta firma propadla, snad, já nevím, nějakých, kde to bylo, před nějakých 40, 38 na nějakých 16 dolarů,
tak samozřejmě, že ta valuace začíná být poměrně zajímavá, obzvlášť pokud se podíváme na ta čísla tržní kapitalizace. Momentálně u Xeroxu je 3,5 miliardy dolarů. Ta firma má nějaký 4,6 miliard dolarů dluh, 2,6 miliard cash, takže řekněme, že čistý dluh nějaké 2 miliardy, což je docela v pohodě. Vydělávají peníze, mají nějaký 6, v posledního letech, když se podíváme 700, 800, 600, 700 milionů dolarů, čeká se 270 v roku 2020 díky koroně, pak to nějak zase má růst na 500, 600, řekněme. Docela cashflow taky jsou schopni generovat. Oni samozřejmě jsou v biznise, který, jako tiskárny a tak dále, který není úplně atraktivní. Víte, že ty tržby v těch minulých letech docela stabilně klesaly. Čeká se, že by měly klesat i v těch nadcházejících letech z těch 8,7 na 7,2 a pak se tam nějak držet třeba na těch 7,4. To jsou všechno odhady, samozřejmě to může být jako různé, ale je to jediná věc, kterou tady máme k dispozici. Takže je to biznis, který tak nějak jako pomalu zdá se ztrácí ten svůj potenciál, ale stále ještě ta firma prostě generuje nějaké peníze. Řekněme, že pokud by byli schopni generovat nějakých 500 milionů, tak jsme pořád na nějakém velmi příjemném price to earnings ratio, třeba nějakých 7:1, nebo price to earnings na 7, price to free cash flow vypadá, že je ještě atraktivnější, třeba nějakých 5 prostě, což je určitě zajímavé, protože ta firma jinak zdá se prostě má samozřejmě business, který funguje. Když se podíváme na ty segmenty, tak co je zajímavé u Xeroxu je to, že oni vydělávají prodejem ve těch tiskáren pouze nějaké 2 miliardy a 7 miliard je v podstatě, to jsou tržby, které jsou spojené s tou údržbou, servisováním a tak dále. Takže samozřejmě oni potřebují minimálně držet ty prodeje stabilní, aby prostě pořád měli ty tržby z těch servisů a tak dále stabilní, což je 77% celého celkového koláče. Takže to je takové specifikum. Samozřejmě k servisu bohužel problém je, že ty problémy těch jednotek, to znamená těch tiskáren a tak dále, tak postupně klesají. Oni teď jsem četl, že prostě chystají nějaké novou technologii. Tak uvidíme, jestli se to uchytí nebo ne. Co mě teda docela šokovalo, tak bylo to, že jasno nevěděl, ale že loni někdy v koncem roku 2019 oni chtěli koupit Hewlett Packard. Firma, která má tržní kapitalizaci 3,5 miliardy. V té době, když chtěli koupit Hewlett Packard, tak měli nějakých 8 miliard, tak chtěla koupit společnost, která má tržní kapitalizaci, nebo měla, jaký mají Hewlett Packard, HPQ, tak měla tržní kapitalizaci nějakých 30, 25 miliard dolarů, jo? Což jako mi přijde jako dost crazy deal a už jenom z tohohle tak jsem trošku jako nedůvěřivý vůči tu managementu Xeroxu, který ale já vůbec neznám. Já jsem nějak nestaroval, nezabil jsem se tím zatím. Jo. Naštěstí z toho padlo, takže ta firma teďka Xerox bude mít možnost trošičku se více orientovat sám na sebe. No a jako uvidíme. Já osobně do toho nepůjdu asi. Ten biznis na mě, já úplně mu nerozumím, ještě jsem se do toho nějak nedostal, ale prostě mám takový dojem, že ten biznis přece jenom není asi úplně jako silně perspektivní. Ale pořád tam ta value být může, jo? Ale může to být taky value trap, prostě, já nevím, já to nejsem schopný zhodnotit. Když se podíváme na bilanci, tak jsme se dívali, ta tržní kapitalizace nějakých 3,5 miliardy, když se podíváme na equity, tak jsme na nějakých 5,6, takže ta firma se podává prodává pod svým book value, jo? Co mají nějaký cash, mají tady nějaký properties, tady nějaký továrny a tak dále, mají hodně nehmotných aktiv, goodwill nějaký 4 miliardy. Jo, je tam nějaký margin of safety určitě, ale říkám, může to být value trap prostě. No. A já to nejsem schopný nějak úplně vyhodnotit, takže já minimálně doteď jako zůstanu stranou, pokud se nestane, že si o tom zjistím něco zajímavějšího, ale zatím mě nic úplně na tom nějak extra nezaujalo. Jo, samozřejmě není to firma, která by prostě měla nějaký úplně úžasný produkt, který by, nevím, nejsem prostě nějak úplně odborník na tiskárny, takže těžko to můžu nějak posuzovat, jo, tak snad jsem trošku pomohl, ale je to zajímavá i akcie, minimálně z pohledu toho ocenění, to určitě ano. Tak, Selling May Go Away, Marko, uvidíme, no, říká se to, na tyhle ty
pořekadla moc nevěřím. Určitě by tam bylo pár dobrých důvodů k tomu to prodat v květnu a aby ty indexy zaměřili dolů, ale můžou to být dobré důvody k tomu, aby ten růst pokračoval. Všechno záleží na koroně samozřejmě. A covidu. Dobrý den, děkuji za ranní komentáře, jsou skvělé, děkuji za pochvalu. Rád bych se zeptal na váš názor o společnosti RLP, kterou máte sám v portfoliu. Zvažujeme investovat do této společnosti při aktuální ceně 3,4, 3,8, okolo 20% mého portfolia. To je docela riziková záležitost. Při držení akcí minimálně jeden rok nemám zájem do něj obchodovat. Takhle, já tu společnost taky mám, je to nějakých, já nevím, nějakých 2,5% možná mého portfolia, něco takového. Je to nejlepší těžař uhlí ve Spojených státech, podle mého názoru, ale prostě to je krásný důkaz toho, jak i když máte firmu, která je v relativně dobré kondici v rámci toho sektoru, podle mého názoru velmi kvalitním managementem, tak prostě ten trh ji semele i tak. Jo. Jedna věc, Karlo, pokud to chcete jít, tak vás chci upozornit na to, že oni mají docela, oni začali nakupovat v minulých kvartálech docela dost jako těch mineral interest, takže to není úplně čistě už jako uhelná hra, ale i částečně hra ropná, protože oni mají dost jako nakoupených těch royalties na ropě a právě díky tomu, jak se ta ropa propadla, tak oni to dostali prostě na dvakrát. Jo. Oni jednak dostali pecku díky tomu, že ta cena zemního plynu uhlí je nízká prostě a ten uhelný sektor má velký problém a do toho ještě dostali prostě druhou ránu díky těm nízkým cenám ropy. Pokud by se začala stabilizovat ta ekonomika jako taková americká a pokud by začaly taky růst ceny ropy, tak pro RLP je to naopak jako dvojitě dobrá zpráva. Jo. Ta firma byla levná. Já jsem tam dělal ještě nějaké pozice kolem těch $3, kde prostě ta tržní kapitalizace byla na nějakých, já nevím, 300 něco milionech, což je tržba, která je teoreticky schopna generovat nějakých 200 milionů, 200 milionů nebo řekněme 150 milionů dolarů, pokud se situace normalizuje, jo, a pokud ta ropa se vrátí třeba na nějakých 30, $40. Jo, teď samozřejmě ty predikce jsou mnohem nižší, teďka budou těžce jako plus, budou rádi, že budou něco vydělávat. Přičemž ale to free cash flow tam je pořád docela dobré, nějakých 300 milionů free cash flow, 200 milionů free cash flow při společnosti, která má tržní kapitalizaci 300 nebo 400 milionů dolarů, jo. Ale prostě je to ropný sektor, já jsem se na něm spal, tohle je prostě moje nejvíc ztrátová akcie, ze všech, které vlastním. Ale pořád nejsem ochotný prodat a dokonce jsem ještě něco přikupil, protože ta value tam podle mého názoru byla. Jo. Ale, říkám, je to prostě těžce, těžce zkoušený sektor a Buffett už mockrát říkal, že nemá smysl nakupovat skvělou firmu ve strašném sektoru. Já to pomalu zjišťuju taky. Tak uvidím v těch nadcházejících měsících a letech, jestli prostě dávalo smysl to přikupování na těch nízkých úrovních nebo ne. Ale je to bolestivé. Tady ty sektory, které jsou úplně v takovém stavu, jakým je uhelný sektor, tak je bolestivé tam jako v nich fungovat. Jo. Ale já se na to musím přijít sám. Jo. Zkušenost je nepřenositelná, takže já se na to musím přijít sám tímhle mojím pokusem, který tady dělám. Ale je to docela zábavná pozice, musím říct. Z mého jako pohledu určitě tomu věnuju víc času, než bych asi měl těmhle společnostem. Je to rizikové strašně, strašně riziková je to záležitost. Uhlí přece jenom spousta těch uhelných elektráren v Americe končí. Já bych o ní mohl mluvit dlouho o té společnosti, ale nechci úplně zatěžovat tady, protože prostě to zajímá vás a mě a nikoho jiného. Takže to jsem trošku jenom pomohl. Jinak oni těží asi nějakých 35 milionů tun uhlí, což je nějaká desetinka z té celkové americké produkce. Tak, zdravím, pokud si správně vzpomínám, tak jste o akcie Bankmont, tak se o akcie Bankmont nezajímáte, i přesto se zeptám, a zajímalo by mě, proč se už delší dobu neobchoduje moneta, čeká se na nějaké výsledky nebo něco, vím, že je to asi hloupý dotaz, a o to více ocením odpověď. Tak já se jako o banky docela zajímám, akorát je úplně moc nechci mít to v svém portfoliu, nějaké tam mám, včera jsem prodal Wells Fargo, potom co jsem tak nějak jako o tom přemýšlel trošku víc. Mám už jenom JP Morgan a Goldmany. S tím Goldmany nejsou úplně taková tradiční banka, to je hodně investiční záležitost. Investiční banka.
Takže banky, já nevím, jako jsou určitě zajímavé banky, banky jsou levné relativně, prostě jenom tam ten není tak silný růstový potenciál, který já bych asi úplně očekával od těch titulů. A co myslíte tím, že se neobchoduje moneta? Já úplně nevím, co tím myslíte, jako jo, tím, že moneta se jako obchoduje, jo, nebo nevím, jestli jsi narážel na to, že se obchoduje v bočním trendu, že se tam nic moc neděje, jestli tohle, tak nevím proč. Třeba to neroste tak moc jako ty americké banky, které se trošku chytly od toho března. Je fakt, že to zvláštní, že po tom výprodeji moneta pokračuje v nějakém tom stabilním bočním trendu, ale říkám, já úplně nejsem úplně odborník a nikdy jsem se monetou moc nezabýval, takže nevím, jestli tam nebyly nějaké informace, které by měli za následek to, že ta cena akcie je stabilní takhle. Jen tak pro zajímavost se mrknu. To vypadá 26 miliard tržní kapitalizace, 3 miliardy banka vydělává, že mám nějaký price to earnings na 2 miliardy, řekněme nějakých, já nevím, kolik to tam vychází, nějaký třeba multipas. Aktuálně nějakých 6, 10 možná, jo, což jako vzhledem tomu bankovnímu sektoru to není nějak ultra levné, řekl bych, jo. Ani nějak ultra drahé prostě, jo. Ty banky se takhle oceňují, jo. Ale říkám, já jako vůbec nějak do toho moc nevidím. Nemám na to názor, nemám na to názor, bohužel prostě. Musel bych se tím trošku víc zabývat, ale na to nemám čas ani chuť moc, abych řekl pravdu. Děkuji za vaše komentáře. Chtěl jsem se zeptat, jestli se nemůžu přihovořit za nižší poplatky na nákup akcí. Bohužel a nemůžu, já jsem na tohle malý pán. Jo. Tady otázka na mé portfolio, jaká je celková hodnota, tak ani to si nechám pro sebe, to bude moje tajemství. Nevybral si Trump s Pompeem trošku zlý čas na další vrtání do Číny, nebo chtějí odvrátit pozornost z pomalé a nekvalifikované počáteční reakce Trumpa na virus. Jak by chtěli strčit hlavu do písku? Jestli by mohl radši zrušit cla a podpořit trhy a Čínu ovinit a utlumit hned. OK, no, tak já si myslím, že samozřejmě, že částečně je to prostě politické téma. Já jsem to říkal na začátku, že Trump bude chtít se zase trošku vrtat do Číny a bude to využívat jako svoji předvolební kampaň. Zjevně prostě jeho voliči na tohle to slyší, takže proč by to neměl udělat znova? A on na tom v podstatě vystavil celou svoji kampaň v roce, to bylo 2016, takže já očekávám, že Čína bude velké téma i v průběhu téhleté kampaně a že bude minimálně do těch voleb prostě hrát tuhletu hru a že samozřejmě ty trhy to může hodně znervozňovat. Jo? Takže myslím, že to prostě dělají a budou dělat i nadále. Jestli by nemohl v rychlosti zhodnotit firmu Comcast jako alternativu k firmě Disney. Přijde mi, že má podobný záběr, včetně několika tematických parků. To jsem třeba vůbec nevěděl, že Comcast má nějaké tematické parky, to slyším poprvé. A několika TV stanic. A k tomu ještě nabízí internetové připojení. To, jo, to je pravda. Nicméně vidím tam větší dluh, ano, přesně tak. Je to velký problém. Děkuji a díky za vaše komentáře. No, já mám s Comcastem trošku problém, protože já to jejich portfolio, já samozřejmě zhruba vím, co tam jako mají, ale já to nějak úplně tu firmu nejsem schopný zhodnotit, protože prostě nežiju v Americe, jo, neznám ty produkty úplně, neznám, jo, těžko se mi to hodnotí. Disney pro mě je přece jen trošku víc uchopitelný. Disney parky, Disney Plus, Marvelovky a tak dále, všechno to prostě znám, mám s tím nějakou svou osobní zkušenost a jo, v tomhletom pohledu se mi ta firma je pro mě ta firma více uchopitelná než Comcast. Takže tím Comcastem jsem se proto nikdy úplně hlouběji nezabýval a asi ani nebudu, protože říkám, těch společností, které na tom trhu jsou, které mě zajímají víc, je spousta a času je málo. Když se podíváme na ta čísla, tak je pravda, že ten dluh je tam docela vysoký, ale tohle jsou firmy, které přeci jenom si můžou dovolit tu vyšší úroveň zadlužení, i když samozřejmě 100 miliard dluh, nebo řekněme, no 100 miliard, ano, je
poměrně dost, ale pořád je to nějaký méně než desetinásobek toho net income, což je tak nějak asi ještě v normě. Takže ten dluh víceméně je manažovatelný, podle mého názoru. Valuace nějakých, já nevím, 12 price to earnings, jakých třeba 11 price to free cash flow, 2019, pokud se podíváme na ty dvě, na ten 20, tak tam jsme na nějakých 16 price to earnings, 16 price to free cash flow, taky relativně v pohodě. Není to nic extra drahého, není to nějak extra levného, je to OK cena, jo. Co se dělo s tou akcí. Z nějakých 44 jsme šli na 37, takže ten propad asi ani nebyl, když možná procentuálně, no 30, jsme na nějaký 20. Asi dlouhodobě je to fajn prostě, jo. Ale to tak jako říkám hodně jako z pozice člověka, který říkám, já nevím, co mají za management, úplně neznám ty, ale neznám přesně ten business, ty produkty, ale asi tak nějak jako očekávám, že to bude firma, která prostě má nějaký moat vybudovaný na tom trhu, má nějaké postavení, které si bude nás si nějakou dobu udržet. Jo. Takže se je to obrovská společnost v Spojených státech. Takže za mě takový neutrální dojem prostě. Jo. Ale znovu říkám to pozice člověka, který fakt se tím někdy jako hlouběji nezaobíral, takže určitě spousta z vás prostě na to má silnější názor než já a máte prostě, se třeba toho zabývali víc, takže jo, asi tolik, jo, prostě nedokážu to nějak blíž zhodnotit, bohužel. Zdravím, Jardo, měl jste, to je ten Xerox dotaz, OK. A ještě tady, co říkáte na současnou cenu Southwest? No, samozřejmě po tom Buffettově annual meetingu to včera aerolinky docela schytaly. Já jsem před několika dny udělal takové rozhodnutí, co se těch aerolinek týká, že jsem trošku změnil tu strukturu. Já jsem měl Deltu a Southwest a v podstatě jsem všechnu Deltu hodil do Southwest, takže už mám jenom jednu aerolinku. A ten důvod byl prostě jednoduchý, bylo to trošku menší míra rizika u Southwest než u Delty, když já si o Delty myslím, že je taky velmi kvalitní aerolinka, ale přeci jenom to riziko té Delty je větší než u Southwest, podle mého názoru. Jednak kvůli zadlužení a jednak taky kvůli tomu, že Delta je international aerolinka, Southwest je pouze výhradně teda zaměřuje na Spojené státy jako takové. Ne, takže v tomhle tom pohledu mi to přijde trošku jako bezpečnější. No a jako co se týče ceny, tak jsme na nějakých 30 dolarech a ta cena odpovídá podle mého názoru té obrovské míře nejistoty, která momentálně na tom trhu panuje. Prostě, jo. Já si netroufám absolutně říct, že teď ta aerolinka je levná. Jo. A vlastně není levná. Jo. Tam pokud se nedočkáme toho návratu v nějakém rozumném časovém horizontu, řekněme do září, pokud nezačne prostě létat do září, řekněme, já nevím, aspoň 60-70% lidí, kteří létali normálně, tak pro řadu aerolinek to může být velký problém. Americké aerolinky mají obrovskou výhodu proti evropským v tom, že měli docela velké ziskové marže. Takže oni teoreticky jsou schopni létat s nižším load faktorem. A jsou schopni létat třeba v situaci, kdy máte, já nevím, nalevo máte 3 řady, napravo máte 3 řady, tak se rozhodnete, že uvolníte v každé té řadě prostřední sedadlo. Jo. A tohle jsou podle mého názoru americké aerolinky schopny udělat. A možná to i udělají. Hlavně třeba ty, které mají vyšší marže, to je Delta a Southwest. American, tam už to bude složitější a United. Ale je to něco, čím můžou nějakou kratší dobu víc stříct a nebudou vydělávat sice žádné peníze, možná budou lehce prodělávat, ale prostě budou nějak fungovat. Jo. Evropské tohleto by je mohlo jako zničit, protože prostě to už tak nevydělávají skoro žádné peníze, s výjimkou možná Ryanair. Jo. Takže pokud se vrátí nějaký těch 60-70% lidí, tak to můžou zvládnout. Ale říkám, tam prostě bude záviset na tom, jak se ty lidi budou vracet. Jo? A za mě osobně celá ta hra, nebo celá ta pozice aerolinky je prostě spekulace na to, že ty aerolinky přežijou. A že, nebo tu, kterou já vlastním, že přežije a že v horizontu roku,
dvou let se začne ten biznis vracet do nějaké, na nějaké normálnější úrovně. A pokud ano, pokud je to pravda, tak ten biznis je samozřejmě levný. Jo. Ale samozřejmě to je velká otázka, na kterou se ptá spousta lidí, já nemám odpověď. Je to hodně riziková pozice z mém portfoliu, jedna z možná nejrizikovějších. Tady komentář k tomu růstu cenu Bitcoinu, děkuji za něj a tady, jo, to už. Takže to je asi všechno, všechno z těch dnešních otázek. Samozřejmě pište dál, děkuji za vaše dotazy, pište i pod dnešním videem a já se na to podívám zase v průběhu toho zítřejšího ranního komentáře. Takže ode mě vše, dámy a pánové, ještě vlastně jedna věc bych chtěl zmínit a to je ta, že zítra proběhne znova povídání o trzích. Rozhodli jsme se s klukama, že to dáme opět. Byla docela poptávka po tom minulém povídání o trzích právě k výsledkové sezóně. Takže zítra se budeme bavit znovu s klukama o výsledkové sezóně. Jenom zítra to bude v podstatě jenom výsledková sezóna. Asi, možná se zase dostane někam jinam, ale protože máte-li zájem, můžete se už teď registrovat na naší webových stránkách v sekci online webináře. Zítra v 17.30 opět pojedeme. Povídání o trzích, které bylo minulý týden docela zajímavé, tak snad to bude zajímavé i teď, mě to docela baví s klukama, takže uvidíme, kam se všude dostaneme. Tak to je všechno. Děkuji za pozornost a budu se opět zítra těšit na slyšenou. Mějte se hezky.